Ahoj lidi, to jsem u videa Mr24, vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme takový triky do Mafie jedničky. Jsou to docela dobrý triky. Budou asi tři, pokud si nespomenu na jiný. Já si teda nejdřív založím profil, úplně nový, jo. To je třeba, to je fuk. Prostě to si nějak pojmenujte. Hned si to musím ale přenastavit. Tak. Dobré. To stiším mnohem, všechno. Tak, aby mě bylo slyšet pořádně. No. Silnýsko. Takže první trik, to bude jak získat, nebo jak odemknout extrémní jízdu, jo? Nic nemám tady, vůbec nic. Jízda, jo, prostě jízda, město, malý město. Ani auto odemčený, právě jsem udělal nový ten profil. No takže si máme nějaký auto, kterýkoliv, který vám přijde nejrychlejší. Momentálně nemáme nic jinýho. Že dáme OK. Je to cajk. Počkáme, až se nám to načte. Tak. Kašlu na tebe, ty jeden. Nemávej na mě. A pojedeme, no já vám to nemůžu ukázat. Prostě pojedeme. Někam, prostě Works Quarter. No jak se to jmenuje, Quarter, jo. Takže se takhle. Zatočíme doleva hezky. No. O, Drift King, jo. Muchacha, mu se rybky flákali. Saka. Kašlem na ně, jo, prostě pojedeme někam do jižní části Works Quarter. Nech mě bejt. Tak moment, sundám jenom rychle a zastav, vstup. To vůbec nám přenastavený, co až tvé teda. No, jedem dál. Tady pojedeme doleva. Je to úplně nejprimitivnější věc, jak to prostě získat. To je extrémní jízdu, ono to ani snad jinak nejde, že jo? Kromě toho, že doděláte hlavní příběh. Sorry, kámo. Mám špatné brzdy. Podřaď ty moc nás škůno slávo. Tak pojedeme tudy a tam zatočíme doleva. Policajti. Je pěkně štvete. No. Tudy já už tam jsme téměř. Tudy. Tak je tudy, jo. Vidíte, kde jsem. Dostajíme. Chceme, to je celkem jedno. No, co tady zajímavého, téměř nic, až na tady ty dveře. Tady ty. Co s nima uděláte? Když jdete k ním blíž, tak vidíte v levém dolním rohu ten symbol vykřičníkem. Jo, ten kolečko. To znamená, že prostě můžeme provést nějakou akci, takže klikneme na pravý tlačítko myši. A to je všechno, už to zmizelo. No a máme hotovo. Ukončíme hru. A máme to odemčený. Jejdo. Tak. Druhý tip. Ten je v extrémní jízdě a je to sice typ, jak získat všechny prototypy ve hře. Ty auta jakože. No, takže máme si samozřejmě auto, aby jsme nemuseli chodit pěšky. Vstup. Tor. 812. Capriolet. Front wheel drive. Tak jo, jedem. A pojedeme, no je to taky v Oakwoodu. Zatočíme tady, potratím. Čus more, mám lepší káru. Sice ne, o moc, ale je lepší. Já mám to zkratku, takže po skorech ideálně.
Ojo. A sakr, no tak se omlouvám. Jsem asi skopíroval nějakou hlášku, no výborně, budu mě brušně hejtovat. Jak se skáče? Dolou. No. Potřebujeme auto, to je průšvih. Zastav, ok. Podnej. Vůbec to nezajímá, že mu kradu auto, ne, před nosem, ty. No, jedem dál. Tady zatočíme doleva. Každopádně, jestli jste u tady ty části videa, tak vám gratuluju. Ale ten hlavní trik, ten bude až na konci. Takže vydržte, už to bude. Tak, a tady jsme vpravo na Fokudu. Je tady několik domů, tři jsou stejný a jeden je takový jiný. Tam je to vlastně všimejte. Kovidle, je tady budka před ním, telefoní. No. Se nebyl já. Takže půjdeme k tomu domu. A uděláme to sami jako předtím. Půjdeme ke dveřím. Opět vidíme to. Tu ikonu vlevo dole. Takže máčkneme pravý tlačítko myši. A cvajk. To je všechno. Vypneme. Ukončit, ano. Tak když se dáme jízdu. Máme tady toho odemčený hlavně, jo. Vidíte. Takže si můžu dát jako klidně denní město. O tady, proto tady má nějaký auto teda, ještě tady rychlejší, no a tady to nás zajímá nejvíc. Všechny prototypy tady jsou. Berem jednoho. Hned si ukážeme. Dáme si hoboken. Hned si ukážeme poslední trik. Ten je teda úplně nejúžitečnější celkové do hry. Nejdřív budeme asi potřebovat nějaké bouchačky, takže tady to teďka zajedeme. Bouchačky, no bouchačky. Peníze. Pětistovka, výborně. Své, proč nejedeš? Nějaký problém. Já nevím. To mi řekněte. To je super, fakt. Po autě, vole. Nějaký člověk chtěl nastoupit, ale nenastoupil, no. Bože, nevím, kde to byl. Je mi to líto, kámo. Nastoupíme, už to půjde. To půjde, co? Ty vej, to je šílený. Nic nevychází dneska, no. Potřebujeme prostě peníze. Takže vezmeme tamhle káru. Nějaký gangsta tu není. Dostav! Věříte, já nevěřím vlastním očím. Ona byla mrtvá odjela, úplně normálně, hele. Já se dal varat, ty. No, díky kámo. Tak ty peníze by mohly stačit už. Bude potřebovat brokovnice, tam ty se to absolutně nejlíp ukazuje. Ty, proč to nechce jet, mi řekněte někdo. Já nechápu. Nepochopím. Postavy. Auto. No, up. Ty, vám to nechce jet prostě. Jo, ježmarja. Jsem vůl. Sorry. Krás auto. Já jsem takovej pocest, jo. Pardon. To bylo trochu fail.
jedeme k žlutýmu Pítovi pro zbraní. Ale tam absolutně nejde o to žlutýho Píta, tam jde o to zbraň vlastně, jak se s ním bude střílet výborně. Dělá to tak, takovou věc, že budeme střílet plně automaticky z té zbraně. Výborně, dva litry. Pěkná kára, more. No, už tam budeme. Omlouvám se trochu za komplikace, jo. Myslím, jestli se nedá počítat, hold. Dobré, už tam jsme, téměř. A drifty. Jo. Sakra, nic moc. No jo. Vezeme dovnitř. A tady nechám. No, nebo to se hodím tam až. Tak. 500 stojí za brkovnice, no tak tím líp. Takže zahodím si brkovnici. Já se omlouvám, jestli to musím si nastavit, to ovládání. Jen to skrz zbraně. Mě nevadí. Bitter. Dřep. Right controller. Tak, tak. No, už by tam mohlo jít. Koupíme si brokovnici. Tak. Plný zásobník, jo? A teď to bude něco. Doufám, že to neznáte, jinak to bude docela blbý. No jo, tak vyzkoušíme to na autě. Takže, bude to střílet asi nějak takhle, jo? To není špatný, ne? Něco jako spas 12. No, ale jak to uděláme? Úplně jednoduchý, no nemusíme si vlastně klikat, ale je to lepší. Ale trik je v tom, že musíte jít dozadu. A při každém vystřelení máčknout mezerník, nebo výskok, jo? Tím čím skáčete, takže jdeš tak nulou. Dobře, to samozřejmě nejde, protože by furt skákal jak podsásek. No, jdete dozadu a mačkám střelbu a mezerník zároveň. No. Asi takhle nějak to vypadá. Jde to se všema zbraněma úplně. Prosím, můžu si tomu snad, tohoto nebude tolik vidět. Jo, trochu rychle to střílí, ale není to tak znát prostě. A vyzkoušíme to, sakra, inventář, s koltem třeba, jo, funguje to stejně. A když nám dojde náboje z zásobníku a chceme rychle přebít, tak formačkáme dál jako střelbu a on to rychle přebije. Počkat, jo. Vlastně mezerník máčkneme a on to přebije hned. Mezerník a přebije to. Tak si to vyzkoušíme s Magnumem, jak to bude střílet vlastně neomezeně. Bom, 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 bom. To není špatný, ne? No, on se nepřebil vlastně, no. Nebo přebil jsem, nebo to znát vůbec. Šumpas. Ustřelím ti hlavu. Taky za náboje. Se hodí. No tak to by bylo pro dnešek úplně všechno. Děkuju vám za slídnutí a doufám, že jste to pochopili. Ještě tak vám to vysvětlím znova. Nejlepší je se přikrčit, tak to nejlíp vlastně, že jo, tak máte větší přesnost. A jdete dozadu. A já třeba šipkou dozadu nebo eskem, jak to máte nastavený. Mačkáte výskok a při každém výskoku, no mačkáte prostě výskoky a střílíte. Držíte to jenom, nebo když to není Thompson, tak prostě... při každém výstřelu musíte mačkat mezerník a furt mačkáte za sebou. Jo. Tady to není tolik znát, ale... A když jenom chcete rychle přebít, tak mačkáte mezerník a je přebito. Jo.
Tak to je opravdu všechno. Doufám, že jste si to aspoň trochu užili. Než tak vám napište nějaký jiný trik, jestli znáte. Já ho ráno natočím. Pokud byste mi to dost dovolili, samozřejmě. Jsem trochu nastydlý, asi jak můžete slyšet. Za to se omlouvám. No, pokud se vám toto video líbilo, tak mi dejte určitě palec nahoru. Tím mě podpoříte k tvorbě dalších videí. Napište mi, v čem se vám zlepšit. Co se vám nelíbí. Koukám, hele. A dejte mi odběr, abyste byli informovaní o každý mý aktivitě na YouTube. Děkuju vám za váš strávený čas a ahoj.